Hamům Multiplex. Dámy a pánové, překvapení pro vás. Čáry máry pod kočáry, simsalabim. A přichází slavná a populární dvojice zpěváků, nositelů ceny Zlatý skřek. A už jsou mezi námi, aby nás potěšili svým známým hitem Kdo šetří, má za tři, kterým dobylíš celý svět. Přes měsíc vládnou na všech světových žebříčcích hitparád. Takže pozor! Cikáda Aranka a Mravenec X. Čat! No tě pit! Co tady chceš? No, co tady chceš? Vím, že nemám právo se tě ptát, o ne. Kdo najíst mi dá, já hlad mám. No to se mi snad zdá, to ti ve na písk. Jak já mám z toho zisk, krmi ty, co nepracují. To by byl risk, stále hloup a hloup. Já makám jak šroub, ty neděláš nic jak solnej sloup. Tak ty chceš jíst, jak mi tam jako píst. Nejdřív práce, pak zábava, tím jsem si jist. Už ti skončil sen, teď hezky mazej ven. Já dřu jako barevný a ty si zpíváš jen. Má práce se skrývá v písni mé. No a co má bejka, nezájem. Já ti teda něco řeknu si za okrajem. Co chceš, no a co dovedeš? Staráš se o zábavu a nic víc nesvedeš. OK, práce není legrace. Nejdřív makej, potom zpívej, nečekej ovace. Máš pech, tak už toho nech. A nejí ten, kdo nepracuje, takže mě vynech. Ty seš vážně blout a takhle žitím blout. A jenže holka zlatá makat musí i velblout. Tak dost, já už mám zlost. Už ti skončil jsem, si nezvaný host. Zásoby si nedělala líná jak veš. Práce tě nasytí, tak co chceš?